vzdělávání zapnout, poslechnout, zdali ozve se, zukot zjistí se tak, že je dost nabit. Ten akumulátor, pak máme zapalování pákou, uřízení nastavit na pozdní zážeh. Kdežto páku druhou, plyn plyně ovládající, přesunout do jedné čtvrtiny až jedné třetiny a vyregulovat přímo vzduchu ku karburátoru. Blesk, roztáčet si kliku pravou rukou, uchopit tak, aby všechny prsty směrem. Pomalu otočit a prudce trhnout několikrát. Kolikrát to bychom měli historii a co potom přišlo dál? Jeden slavný francouzský závodník jménem Chiron Louis ten zvítězil v Brně roku 1931. Chiron získal velkou cenu města Brno s vozem Bugatti a Jaroslav Ježek na počest napsal tenhle Bugatti stack. Nejprve zapalování zapnout, poslechnout zdali ozve se, zukot zjistí se tak, že je dost nabit. Ten akumulátor, pak máme zapalování pákou, uřízení nastavit na pozdní zážeh, když to pátu druhou, plyn plyně ovládající, přesunout do jedné čtvrtiny až jedné třetiny a vyregulovat přímo vzduchu ku karburátoru. Blesk, roztáčet si kliku pravou rukou, Směrem. Pomalu otočit a prudce trhnout několikrát. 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 Několikrát.